Když spínkáme skoro? Ne, nespíme. Ty už nebudeš paštit. Co? No, ježišmarja, no to je 3 na viď. Hele, tady se grade paštit, pojď. Brácha se ukládá ke spánku. No to je krásný, viď? To byla baštinka. Spinkáme. Co? Tady spinkáme. Co ty lumpice? No jo, tady máme šegru. No, šegru. To víš, že jo? A tamhle je brácha. No jo. Ten se na nás nedívá.